Někoho ničí, když nemá peníze. A někoho naopak, když je má. Ano, i takové případy existují. Manželství Lahodových bylo ovlivněno dlouhou dobu tím, že se Petr Lahoda nedokázal nikde realizovat. Práce, které vykonával, ho nebavily nebo byly málo placené. Žil tedy tak, že se o něj starala jeho manželka a on se utápěl v depresích, že není ten správný chlap. Jednoho dne ho napadla spásná myšlenka, že by začal hrát přes internet poker. A protože byl v pokru vážně dobrý, pomalu a jistě si začal vydělávat desítky tisíc měsíčně, kterými konečně mohl své manželce mnohé oplatit. Jenže začal také jezdit po světě a hrát poker v Las Vegas a podobně. Sice domů vozí milionové výhry, ale čím více vydělává peněz, tím méně je doma. Díky tomu přestala být Adriana Lahodová v manželství spokojená. On s rozvodem nesouhlasí, ale pokud by je soud rozvedl, chce od své manželky vrátit 800 tisíc korun, za které jí koupil automobil. I tento rozvod míří k soudci Alexandrovi. Dobrý den, posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatelky Adriany Lahodové, dříve Chlumské, proti Petru Lahodovi o návrhu na rozvod manželství dle paragrafu 755 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak doplnit či pozměnit? Ano, na svém návrhu trvám, nejde to vydržet, opravdu si přeju rozvod. Dobře, děkuji, posaďte se. Adriana Lahodová vlastní kadeřnictví, které ji vždycky dobře živilo. Když si našla svého nynějšího manžela, měla už solidně rozjetý biznis, zatímco on v životě tápal a nevěděl, co se sebou. A i když se Adriana zařekla, že si najde bohatého muže, tak se do Petra, který neměl nic, zamilovala. Byl na ní hodný, byl vtipný a všechno s ním bylo takové jiné, ne jako s muži, které kolem sebe měla do té doby a kterým šlo často jen o to jedno. S Petrem má 14-letou dceru, pojmenovanou po mamince, která jim dělá velkou radost. Adriana ale není poslední dobou spokojená s tím, jak málo vídá svého manžela a jeho chování se jí také nelíbí. Proto chce začít svůj život na novo. Adriana si na to prostě ještě jenom nezvykla. Táhla celé manželství sama a musela se o sebe postarat. Ale tak by to prostě být nemělo, ani nemá. A teď, když jí to můžu konečně oplatit a rozmazlovat jí, tak mi háže klacky pod nohy a utíká z manželství. Ale já doufám, že nás soud nerozvede a že to naše manželství ještě zachráníme. Miluju jí. Pane odpůrce, postavte se. Poprosím vás, abyste si sundal brýle a především čepici. Přece jenom jste v soudní síni. Děkuji. Vy s návrhem souhlasíte? Ne, nesouhlasím. Moje žena nemá ráda změny a tohle je vážně velká změna. Ale věřím, že když spolu zapracujeme, tak se naše manželství podaří udržet. Děkuji, posaďte se. Petr Lahoda neměl v životě moc štěstí na to, co chtěl dělat. O 14 let toužil potom pracovat v nějaké velké softwarové firmě, která se zabývá vývojem áčkových počítačových her. Jenže to se mu nikdy nepodařilo, protože proto zřejmě neměl dost zkušeností, nebo měl prostě smůlu a všude, kam šel na pohovor, uspěl někdo jiný. Dlouho se tedy vezl na vlně své ženy a trápil se tím, že není tím pravým chlapem. Všiml si dokonce, že jeho dcera ho sem tam pozorovala, jako by byl lenoch, a tak chodil alespoň na brigády, ale toho neuspokojovalo. Nyní hraje profesionálně poker, v čemž se našel a dokonce si vydělává slušné peníze. Situace se otočila a on teď rodině může dát cokoliv, co si zamanou. Můj muž si myslí, že tady jde o peníze, ale o peníze to vůbec nejde. Já prostě nejsem šťastná. Já jsem si brala Petra Lahodu a ne jeho peníze. Sice byl dřív chudej, ale byli jsme spolu šťastní a naše manželství bylo krásné. Ale teď má sice peníze, ale vůbec se nevidíme. Lítá si po světě a vůbec není s náma. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude,
Má mandantka již nadále nechce setrvávat v manželství, které z jejího pohledu neplní základní funkce. Důvodem je fakt, že si její manžel našel nové zaměstnání jako profesionální pokrový hráč, což znamená, že musí neustále cestovat po světě, především po Spojených státech, a na rodinu tak nemá ani chvíli čas. Moje mandantka si již zvykla na jeho nepřítomnost tak moc, že už na něj doma vlastně ani nečeká. Peníze nejsou všechno. Čas s rodinou se za ně koupit nedá. Žádáme tedy rozvod manželství. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Jak byste popsala vy vaše manželství s panem odpůrcem? Naše manželství bylo do doby, než začal Petr hrát pokr, bylo krásné. Jenomže on si myslí, že tady jde jen o peníze. Ale vůbec ne, já ho chci mít doma. A náš vztah byl krásný. Máme spolu 14-letou dceru a byl hodně doma, byl kreativní, byl s náma, vymýšlel spoustu výletů a další takovýhle věci. Ale bohužel od doby, co hraje pokr, vůbec není doma. Vůbec ho nevidím. Ani nevím, že jsi nechal narůst tu bratku. A musím k tomu být k soudu, abych tě vůbec viděla. Takže já trvám na rozvodu, protože už to dál nejde. Ale lásko, tohle to je všechno dočasně. Já vydělám tolik peněz, že potom nebudeme muset nic dělat. Petře, tomu sám nevěříš. Čuchneš k penězům a budeš chtít pořád víc a víc, to je pořád dokola. Dobře, vám tedy, paní navrhovatelko, vadí především to, že váš manžel netráví tolik času doma, ano? Ano, to nejvíce, ale jsou tady další věci, že nevím, kde tráví volný čas. Žárlím a taky ty fotky. Prosím tě, fotky, to se budeme rozvádět kvůli fotkám, no neblázni. No ano. Moment, pardon, jaké fotky máte na mysli, paní Novarová? Posílá mi z tour fotografie uprostřed noci, samozřejmě je tam v Americe časový posun, takže mě chodí pozdě ráno nebo pozdě v noci. Nevím vůbec, co můj muž dělá, že si užívá, nebo jestli se vůbec vrátí domů, jestli se vrátí sám. Prostě je ta nervozita, že nevím, co prostě ve volném čase dělá a je na druhé straně světa. To se prostě nedá, Petře. Počkej, a dal jsem ti někdy nějaký důvod, aby si tohle to myslela? To snad ne. Dobrá, a co konkrétně na o něch fotkách je, paní navrhovatelko? Pane soudce, viděl jste už někdy pokrový tour? To je kupa chlapů u kulatého stolu a obklopený hosteskama, 20-leté děvčátka, štíhlé, vyprsené, skoro žádné oblečení, jak kdyby se neoblékly. A to jim dělá dobře. Ale takhle to prostě takovéhle chodí. Takovéhle fotky mi posíláš. Takovéhle fotky se dělají. A jak já se mám cítit? Víš, jak mi je, když tohle to vidím doma a ty přijdeš po měsíci? Ale to prosím tě nic neznamená, teď to je jak všechno nic show. Neznamená. Show. Dobrá, já vám položím docela důležitou otázku, paní navrhovatelko. Myslíte si, že vám je váš muž nevěrný? To si úplně nemyslím, ale možná už mi je to, nebo spíš už mi je to jedno, protože teď se rozvádíme a může si dělat, co chce. Dobře, ale zdá se, že váš manžel, tedy pan odpůrce, vydělává pokrem docela velké peníze. Ano, ten pokr mu opravdu jde. Vydělává slušné peníze a baví ho to. Ale já nechci peníze, já chci mít muže doma. No já děkuji, že jsi mě aspoň pochválila, ale já to dělám kvůli to vám. To ale jediná věc, za kterou můžu, že vyděláváš teď kvůli mým dvou holkám to dělám. Vydělávám peníze. Ale Petře, já nechci tvý peníze, já tě chci mít doma, já chci manžela a tátu k rodině. To jo, já chci, aby jsi byl s náma. Ale nemůžeš mít obojí. Nemůžu být přece doma a vydělávat haldu peněz. To nejde, to prostě neexistuje. Ale musíš se rozhodnout, buď pokr nebo rodina. Už jsem ti to řekla. Dobrá, takže vy jste dala svému manželovi, dá se říci, ultimátum, jestli ano. Pokr nebo... Ano, to jsem dala už před 3 měsíci, ale bohužel se od té doby vůbec nic nezměnilo. Je to pořád stejné. A já na tom rozvodu prostě trvám. Nedá se to vydržet. Dobře, jestli tomu rozumím z návrhu, měli jste to do jisté doby nastavené tak, že pan odpůrce nepřispíval na rodinu finančně nic a byl zcela závislý na vás. Je tomu tak? Já mu to nikdy nevyčítala, že byl chudý, že prostě bylo období, kdy neměl peníze. Já mám kadeřnický salon, vydělávám slušné peníze, postarám se o nás a nestrádáme. Dobrá. Paní navrhovatelko, jak se k vám váš manžel choval?
To období před pokrem bylo hezké. Byli jsme na výletech, byli jsme spolu, byl doma. Trávili jsme spolu čas. A to je pro mě důležitý. Rodina. Taková je pořád někde v tahu. Vůbec se nevidíme. Dobře. Paní navrhovatelko, to soudu prozatím stačí. Můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, předneste prosím váš návrh. Ano, děkuji. Vážený soude, mému mandantovi se teprve před půl rokem podařilo konečně něco udělat s vlastním životem tak, aby mohl zajistit svou rodinu. Není na to hrdý a přiznává, že to byl doposud těžký život. Zároveň ale dodává, že nyní se všechno v lepší obrací a on rodině vrátí všechno to, co jí nemohl za uplynulé roky dát. Můj mandant je navíc přesvědčen, že pouto mezi ním a navrhovatelkou je tak silné, že překoná i tuto krizi. Když už nic, minimálně nezletilá dcera Adriana by měla být pro oba manžele důvodem k tomu zachovat fungující rodinu. Žádáme tedy zamítnutí návrhu v plném rozsahu. V případě, že soud ale manželství rozvede, chce můj mandant vrátit 800 tisíc korun za auto, které své manželce před měsícem a půl koupil. Děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Jak byste popsal vaše manželství vy z vašeho pohledu? A zajímalo by mě to, jak si v době před vaší pokrovou kariéru a po vaší pokrové kariéře. Tak já myslím, že naše manželství je skvělé. A rozhodně bych ho nedělil na etapy po a před pokrem. Samozřejmě na začátku to bylo pro mě dost těžké, protože jsem neměl práci, musel jsem být pořád doma, sledovat nějaký ty seriály v televizi. Nemohl jsem koupit manželce ani žádný dárek, pořád řešit nějaký dluhy nebo nějaký takovýhle blbosti. Dobře, ale takže vaše paní vzpomíná na tu dobu, tedy myslím před tou pokrovou kariérou, velice, velice dobře. A že jste byl kreativnější a tak dále, daleko společenštější. Já jsem chtěl udělat pro svoji ženu maximum, protože to muže dělají, jenom nějaký líný blb tohle nedělá. A to, že jsem byl kreativní, to ano, protože nic jiného mi nezbývalo, když jsem neměl peníze. Takže ano, kreativnější jsem byl. Ale rozhodně se nedá říct, že by to bylo lepší než teď. To určitě ne. Než teď. A dneska tedy? Dneska je to bezva. Dneska jsem naprosto spokojený. Nebýt toho rozvodu. Jsem úplně happy. Takže vy hodnotíte tuto dobu, tedy dnešní dobu, daleko lépe než tu dobu předtím, než jste začal vydělávat takové. Ano, ano, rozhodně. Teď mám spoustu peněz, tak se mám fajn. Vaše žena vám nikdy nezdělila, že je ve vztahu, jak si myslím teď, nespokojená? Ale ano, poslední dobou se o tom párkrát zmínila, ale když jsem začínal, tak se mi zdálo, že je šťastná. Ale teď to vidím tak, že asi byla pěkná herečka, že to na mě jenom hrála. Ale prosím tě, to není žádná pravda. Prostě mi chybíš doma. Teď mě vůbec nevnímáš, co ti říkám. Ale teď prosím tě, když jsem ti nosil peníze domů, stráda. To se byla šťastná, ale když jsem ti dal to, že mě nejde o peníze. Dobrá, pane odpůrce, vy jste nikdy nepřemýšlel o tom, že byste tu situaci se pokusil nějakým způsobem změnit, že byste třeba ubral na hraní pokru a více se věnoval rodině? Abych řekl pravdu, tak nepřemýšlel. Protože kdybych byl postaven před otázku buď rodina nebo pokr, tak bych to bral jako citové vydírání. A já, až vyhraju nějaký pořádný obnos, tak normálně skončím. Tomu sám nevěříš, jsou lži. Prosím tě, jaký lži, tak uvidíš. Šuchnul si k penězům a chceš víc a víc, to budeš furt říkat do smrti. Ne, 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 neskončíš. Dobře, tak. Vy jste sám řekl, že vám na rodině velice záleží. Proč tedy o ní nebojujete všemi prostředky? Já bych o ní bojoval, já bych chtěl skončit, ale prostě to teď nejde. Teď mi jde karta a je takový pravidlo v pokru, že když vám jde karta, tak hrajete pořád. Až vám přestane jít, tak skončíte. Dobrá,
Děkuji vám, pane odpůrce, můžete se posadit, váš výslech skončil. Budeme pokračovat výslechem ze stran právních zástupců. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte nějaké otázky na pana odpůrce? Ano, mám. Dobrá, prosím, postavte se. Pane odpůrce, vy nám sice tvrdíte opak, ale vaše pokrová tour je plná krásných mladých žen, které se o své šampiony starají mnohdy komplexně. Chcete nám tvrdit, že vy jste nějaká výjimka? Ne, to vám nechci tvrdit. To je prostě holý fakt. Aha, takže vy jako pokrový šampion nemáte žádné asistentky, hostesky? Ale ano, samozřejmě, že mám asistentky, ale nemám milenky. To je zvláštní, protože já mám tady takovou fotografii, kterou jste mimochodem poslal své manželce na mobilní telefon. Na té fotografii jste vy a vaše asistentky, které jsou, jak bych řekla, velmi spoře oděny, spíš bych řekla skoro neoděny, a jsou do vás zavěšeny až tak příliš intimně. Můžete nám k tomu něco říct? To vám k tomu můžu něco říct. Oni takhle oděny jsou vždycky. Prostě nemůžou mít žádný kulich nebo nějaký kožich. To by musel být nějaký vánoční turnaj nebo něco. A že jsou nám do mě zavěšeny, tak to je tím, že jsme vyhráli a holky měly radost. Nic víc, no, tak to nic je mý. Evidentně vidět. A vždycky si vybíráš takovýhle kočičky, viď? To je evidentně vidět, že holky měly radost. Já bych řekla, že i vy máte radost z jejich zavěšení. Nicméně pojďme dál. Vy na svých tour trávíte kolikrát hodně času a spíte různě po hotelích. Je to tak? Jdete na to pěkně od lesa, ale musím vám opět opakovat, že ne. Co ne? No, že žádné milenecké vztahy s mými asistentkami nemám. Nepovídejte, pane odpůrce, to tvrdíte vy. Nicméně muž sám, měsíc, bez manželky, daleko od rodiny. Takovou dlouhou dobu, neříkej mi, že s nima nic nemáš. To vás to ani nenapadlo? Nenapadlo. Já totiž vydělávám peníze pro tu moji rodinu a nejezdím tam, abych si užíval s nějakýma asistentkama. To bych chtěla vidět, kdybys to dělal pro rodinu, tak by si nebyl nikde v Tramtárii, ale byl by si s náma. Drahá, ta Tramtárie se jmenuje USA a já tam jezdím pro vás vydělávat peníze, jestli jsi nevšimla. A já nechci ty tvoje peníze, já chci tebe mít doma. Ty peníze nezajímají, pochop to. Nezajímají, to je zvláštní. Ale když jsem ti koupil auto za mega, tak to si vrněla jako kočka, vi? Ale v tu dobu jsem to auto potřebovala, tak to bylo fajn, když jsi ho koupil. A nemusel si kupovat takhle drahý, stačilo levnější. Ne takhle drahý, stačilo levnější najednou. Ale když jsem ti ho ukázala v prospektu, to si skákala radostí až do stropu. A to jistě, že jsem měla radost. Bylo fajn, líbilo se mi. A když jsi na to měl peníze, tak jsi ho teda koupil. Ale nemuselo být tak drahý. Tak se tím teď neoháněj. Pane odpůrce, já s dovolením budu pokračovat. Já mám tady jistý e-mail, který přišel do společné schránky, kterou máte se svojí ženou. Můžete nám k tomu něco říct? E-mail. Co pak je to asi za e-mail? No, to by nás zajímalo. Tak já vám to klidně řeknu. Svojí manželce už jsem to vysvětlil asi 10krát a vám to mile rád vysvětlím taky. Akorát se mi zdá, že do konce života už nebudu dělat nic jiného, než vysvětlovat nějaký debilní e-mail. No, takový se normálně. Pardon. Volte přiměřená slova, prosím, ano? Jste u soudu, přece jenom. Pokračuj. A navíc s tím e-mailem nemám nic společného, vůbec jsem ho nepsal. Ne, ten e-mail je adresovaný přímo na vaše jméno, takže s ním něco společného máte. Já si dovolím z toho e-mailu citovat. V tom e-mailu zní: Peťo, až pojedeme na Route 66 Tour, doufám, že oceníš moje nový prádílko. Vybírala jsem ho se vší vážností, hlavně pro tebe. Vím, co máš rád a dala jsem si vážně záležet. Žádnej levnej šmuk, ale pěkný krajky. Doufám, že si je stihneš prohlídnout ještě před tou první zastávkou. Vážně se už nemůžu dočkat, co na to prádlo řekneš, Aria. No. Můžete nám k tomu něco říct? Tak se vyjádřím. Já fakt nevím, co bych vám k tomu mohl říct. Já nevím, proč to napsala. Tak asi šla někam do baru,
bylo jí smutno, tak se opila a napsala tenhle ten mail a poslala ho na naši společnou adresu. Tak asi k tomu měla nějaký důvod, Petře, prosím tě, přiznej barvu. Ale kdyby jsme spolu něco měli, tak by to snad poslala na moji adresu a ne na naši společnou. To dává logiku, ne? No tak pane odpůrce, splet se může každý, konec konců i Milenka, že jo? Nicméně mě spíš zajímá, je zcela běžnou praxí, že svým hosteskám vybíráte spodní prádlo? No tak z profesního hlediska se dá říct, že by jsem to klidně mohl chtít vybírat jim prádlo a určovat, v čem budou oblečeny nebo jak se budou líčit, protože mě zastupují a reprezentují mě. Ale ne, nic jim nevybírám, ani se nekoukám, jak se oblékají a do čeho se oblékají. To je mi úplně jedno. Tak dle mého názoru lžete, pane odpůrce, a je smutné, že lžete tady před vaší ženou a že dokonce lžete u soudu, nicméně to je vaše věc. Já doufám, že se během dnešního pojednávání ještě ukáže, proč vám vaše hostestky nebo asistentky posílají e-maily, ve kterým vám nabízí sex. Děkuji, já nemám na odpůrce taky doufám. Víc Dobrá. Otázek. Paní právní zástupkyně odpůrce, máte nějaké otázky na svého mandanta? Ano, mám, děkuji. Prosím. Já bych se chtěla zeptat, pane odpůrce, vy si pečlivě vybíráte svůj tým, je to tak? Ano, je to tak a mám poměrně tvrdé podmínky pro výběr. Mohl byste nám sdělit, o jaké podmínky se jedná? Tak podmínky jsou takové, že ta dívka musí mít vážný vztah, musí být dlouhodobě buď s přítelem a úplně nejlepší je, když je vdaná. To znamená, je to proto, že nechcete vůbec, aby si dělali nějaké naděje, že by mohli mít s vámi poměr. Ano, přesně, kvůli tomu to je. No ty jsi úplně čistota sama, tady ukazuješ fotky rodiny a mám dcerku a prstínek. Ano, já s váma nechci spát, miluji svou ženu, jistě tohle určitě říkáš. Já jim vyložím karty na stůl. 20-letý kočičky, jsi rád, že jsi obklopovaný, připadáš si jako bohem, playboy, viď, prsatý, krásný kočky jsou tam, viď, to se ti líbí. Můžu, a my na tebe čekáme doma. Můžu prosím tě odpovědět, možná bys to potom pochopila. Tak já těm svým asistentkám vždycky vyložím karty na stůl. Ano. A řeknu jim, že jsem šťastně ženatý a že vydělávám peníze jenom pro moji rodinu. Občas jim ukážu i prstýnek, aby věřili. A když s tím souhlasí ty asistentky, tak potom teprve vyrážíme na tour. Takže vážený soude, je naprosto evidentní, že můj mandant chrání svoji rodinu, chrání svoje manželství. Asistentky si pečlivě vybírá. Mít ženu vedle sebe ještě neznamená, že se jedná o nevěru. Já v tuhle chvíli nemám otázky na svého mandanta, ale ráda bych položila pár otázek zde, paní navrhovatelce. Dobře, posaďte se. Paní navrhovatelko, postavte se, prosím. Paní navrhovatelko, vy jste tady soudu tvrdila, že ideální období bylo, když váš manžel neměl práci, vy jste na tom byla líp než on a v podstatě byl závislý pouze na vás. Jenomže problém byl v tom, že jste jej, můžeme hovořit, psychicky deptala. Je to tak? To vůbec není pravda. Já jsem to Petrovi nikdy nepředhazovala, že nevydělává peníze. Je to opravdu mužská ješitnost, že si připadal méně cenej, protože mě kadeřnický salon vydělává, postarala jsem se o nás, všechno jsem poplatila a byli jsme spokojení. To období opravdu bylo krásně. Bylo krásné období, to znamená, já vůbec pak nerozumím, od mého muže, proč když si vydělává. Zde jsme u tohoto soudu, asi je to naprosto patrné. Ale pojďme ke konkrétnějším otázkám. To znamená, já se vás zeptám, jakou práci jste sehnala, nabídla svému manželovi? Ano, já jsem se snažila. Petr se doma užíral a neměl co dělat, tak prostě jsem sehnala práci. Jakou? Občas nějaký uklízeč, pomáhač na stavbě a takovýhle věci. Ale aspoň něco dělal, přinesl mu nějakou korunu a mohl být spokojený, ale bylo mu to málo. Uklízeč na stavbě, prosím tě, který vystudoval kybernetiku. Ale já jsem všechno utáhla. Když jsem měl peníze ode mě, tak jsme nepotřebovali další příjem velký. Ale víš, co se mi vybírala za práci? Vy to se mohl chyt klidně tamhle uklízet hajzla, vyšlo by to úplně na stejno. To by možná bylo uklidněte se. Uklidněte se a kroťte se ve výrazech, pane odpůrce. Ano? Omlouvám se, pardon. Vy jste svého manžela dotlačila do situace, do které jste dotlačila tím, že nakonec si sehnal práci, která je důstojná, tedy pokrového hráče, a v podstatě vám to v tuhle chvíli velice vadí, byť vydělává spoustu peněz. Vám podle mého názoru bude asi vadit cokoliv
bude váš manžel dělat. Ne. Děkuji, já nemám další otázky. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte nějaké otázky na svou mandantku? Jistě mám. Prosím. Děkuji. Paní navrhovatelko, kdybyste neměla důvod žárlit, předpokládám, že byste asi nežárlila. Určitě nejsem žárlivý typ, takže k tomu nemám důvod. No, problém je ovšem v tom, že když váš muž začal vydělávat víc peněz, začal se také obklopovat více ženami. Je to tak? Ano, přesně tak. Úplně se změnil. Ta Vegas prostě mu dala nosánek nahoru. Chodí si jak pán a prostě nakupuje strašné oblečení, množství, parfémy. Já si chodím jako pán, já se obklopuju krásnými ženami. Užíváš si ten obdiv, takhle si nikdy neutrácel, nikdy se takhle neoblíkal. Prostě ta Vegas tě změnila. Takhle teď jsem trošku celebrita asi, ne? No. Pane odporce, dovolíte, abych se ptala mé mandantky. Prosím. Děkuji. Za co váš muž víc utrácí, než utrácel dřív? Momentálně má větší šatník než já, šatu a bot. Prostě je jak modelka. Nechala si udělat ohromnou skříň odvětranou, aby se mu to oblečení nezničilo. Stalo to spoustu peněz, 10 000, 100 000, co utrácí za oblečení. To jsou neuvěřitelné částky. Taky za to auto a prostě za parfémy. Nikdy se nevoněl. Když to auto nechceš, tak mi ho vrať nebo mi dej peníze. Ale pamatuju si, že jsem ti koupil taky oblečení, to už si nepamatuješ. Ne? Nemusel si kupovat takhle drahý. Paní navrhovatelko, dá se tedy z vaší výpovědi usuzovat, že váš muž se o sebe teď víc stará, víc na sebe dbá? Určitě. Není to z toho důvodu, že vás třeba začal víc brát do společnosti? No, to v žádném případě. Od té doby, co hraje pokr, tak jsme nikde nebyli. Co? Nikde jsme nebyli. A spolu jsme do Ameriky jako neletěli. To chceš říct. Ale prosím, to chceš brát jako dovolenou? Já jsem z toho nic neměla. Jeli jsme na letiště, letadlo, taxík, hotel, zase zpátky na letiště, hotel, taxík, letadlo a potom jsem v letadle potkala svého muže. Super dovolená, ale výborný. Takhle to prostě chodí, to je práce, já tam měl pracovat, ale mohla si klidně dceru vzít a někam jste mohli jít na výlet. A ty jsi vůbec nebyl se mnou, ty jsi tam každý týden, ale já tu zemi město neznám. Co jsem tam měla dělat? Vymýšlel jsi nějaký super program? Ty jsi blázen. A kde trávil večery, pan odpůrce? No s náma ne. To se možná dala s nějakou tou svojí Ariankou. Sex na pláži, nikdy na baru, viď? Lásko, sex na pláži, to je drink. To není opravdový sex na pláži. No. Takže žádlíš úplně zbytečně. No tak, pane odpůrce, kdybyste možná jednou moji mandantku na ten sex na pláži vzal, věděla by, že to je drink. Nicméně, vážený soude, schování pana odpůrce se dá usuzovat, že věnuje pozornost všemu a všem, jenom ne své rodině. Toto manželství je podle mě narušené a v podstatě formálně vzato je nefungující. Teď se musí rozjevit ještě právní cestou a mimo jiné ten automobil jste vybral, pane odpůrce, mandantce vy, takže nemáte nyní nárokovat ho jej zaplatit. Děkuji, já nemám další otázky. Dobrá, posaďte se, paní navrhovatelko. Budeme pokračovat výslechem svědků. Soud pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědka Davida Hrnčíře. Dobrý den. Dobrý Pane den. Svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Já jsem kamarád tady Adriany a co se týče Petra, tak toho jsem viděl párkrát u ní v kadeřnictví. A samozřejmě vím, že je to její manžel. A to jsem rád, že mě znáš. Ale já doufám, že když jsi kadeřník, takže jsi taky bůh. Protože jestli jsi heterák a chodí za mojí ženskou, děkovej se k němu slušně. Tak ti normálně šlápnu do toho tvýho usměvu. Každý kadeřník nemusí být teplej. Dobrá, postavte se, pane odpůrce. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Chovejte se slušně, prosím, tady jste v soudní síni, ano? Ano? Ano. Děkuji, posaďte se. Tak, pane svědku, jak dlouho se s paní navrhovatelkou znáte? To už je docela dlouho, asi 8 let, že jo? Když jsme byli společně na kadeřnickém kurzu, tam jsme si padli do noty a vyměnili jsme si čísla a od té doby jakoby chodíme občas na kafe, na pokec. A vzhledem k tomu, že i já mám své vlastní kadeřnictví, tak náš vztah je i skvělý v tom ohledu, že si vypomůžeme, co se týče třeba střídání dovolený. Já zírám.
Vy jste si padli do oka před 8 rokama, chodíte na drink, chodíte na kávičku, to je výborný. Absolutně nechápu, co tě vadí, jsme kamarádi. Jsme spolupracovníci. Jo. Ano, ano. Pane svědku, jak jste seznámen s celým případem? Já o tom vím jenom to, co mi povídala Adriana. Jakoby před pár týdny jsme si o tom povídali a nakonec se rozhodla podat žádost k soudu. Takže to si poradil dokonce, jo? Ty hajzle jeden! Uklidněte se, pane odpůrce, ale okamžitě. Rozhodně jsem jí nic neradil, já na rozdíl od někoho jí naslouchám a ty jako správný muž přesně bys to tak, dělat taky měl. Tak. Správný muž ví, že když dělá nějakou nesprávnou věc, tak dostane správně přes držku. Tak aby se dostal. Prosím tě, ještě nejsi věčně doma, s kým si mám asi uklidněte se, prosím, uklidněte se, postavte se. Já vám uděluji druhou pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Já doufám, že teď změníte trošičku slovník. Přece jenom. Dobře, budu se snažit. Tak se snažte, ano. Děkuji. Pane svědku, jak často jste v kontaktu s paní navrhovatelkou? No, já si myslím, že poslední dobou mnohem častěji než ten její správný muž, jak se nazval. Bohužel, ano. Já, pane svědku, vás poprosil, abyste neprovokoval pana odpůrce, pak to dopadá, jak to dopadá. Pane svědku, byl jste pozván na žádost paní navrhovatelky, paní právní zástupkyně navrhovatelky, můžete prosím klást svědkovi otázky. Děkuji. Pane svědku, vy se s mojí mandantkou stýkáte dost často. Co byste vy popsali jako základní problém manželství obou partnerů? Jo, ty jeho fotky z USA, co posílá. Za prvý tím neustále budí v noci Adrianu a za druhé na těch fotkách se chlubí orgiema, který tam probíhají, samý nahý ženský kolem, vypadá to tam jak v bordelu. Ale ty si nepochopil, že to dělám schválně takhle? Schválně? Tak no to si úplně vypatlanej, protože každý chlap ta spane světku. Pane světku, pane světku, já vás varuji. Tento slovník opravdu sem nepatří. Varuji vás. Pokračujte, paní právní zástupkyně. Pane svědku, vy jste nedávno ve svém kadeřnictví obsluhoval jednu z hostesek tady pana odpůrce. Je to tak? Ano. Byla to, myslím, že se jmenovala Paris. A taková blondýna v kozy jako vozy. Ale mírni to, jo, mírni to. To je přesně to, co ty si vybíráš kolem sebe, víš, tyhle ty kočičky. Je to moje pracovnice. Dobře, je trošku kontroverzní, ale ať se dělá, co chce. Ale takhle se tady prostě o ní mluvit nebude. A jak jsem jí měl jako nazvat? Jako kozy má fakt velký. Úplně normálně, tak jako tak je to krásná žena, jsi měl říct třeba, nebo něco. Dobrá, aspoň vědět, co si můžete vyříkat, pánové, někde jinde. A vy, pane svědku, opravdu volte slova. Pane svědku, my jsme viděli hostesky pana odpůrce na fotografiích, takže my si dokážeme představit velikost jejich ňader. Nicméně, bavili jste se, pane svědku, s onou slečnou o panu odpůrci. Mimochodem, zmínil jste se té dané slečně, že se znáte tady s mojí mandantkou, čili s jeho ženou? Ne, to samozřejmě ne. Bavili jsme se o Petrovi, ale nevěděla to. Tak víte, ženská, když přijde do kadeřnictví, tak pro ní je to relax, uvolnění. Ona potom spustí a nejde zastavit. Tam obrazně řečeno by mohla navykládat i to, co není pravda, ale... Ona říká samý nepravdy. No, tak to, co jsem slyšel o tobě, tak si teda jako nevím. No, můžete být trochu konkrétní, co jste tady slyšel o panu odpůrci? No, tak Paris si docela, jak si vzpomínám, barvitě vyprávila, jak to má tady pan Petr rád, když se potápí ve vaně pod vodu. Co si to dovoluješ? Klid, uklidněte se. To jsou ale jenom takový kadeřnický keci, kidy. Jaký keci? Co se dělá v kadeřnictví? Kidá. Uklidněte se, okamžitě se uklidněte. Postavte se, pane odpůrce. Zase. Ano, už zase. Teď na to máš, veď, tak si můžeš teď. Pane odpůrce, já se vás chci zeptat. Jste vaší ženě opravdu nevěrný? Ne. Jsem jí věrný. A tenhle pán tady říká absolutní lži. Máte ještě nějaké jiné důkazy o tom, že by pan odpůrce byl své ženě nevěrný?
přímé důkazy, ne jenom to, co mi říkala ta hosteska. A já si zatím stojím, že je to pravda. Máte ještě nějaké otázky? Já v souvislosti s tímto svědkem ještě nemám další otázky, protože podle mě z jeho výpovědi vyplývá pravda, že slova, která řekla ona hosteska, jsou pravdivá. Děkuji. Dobrá. Paní právní zástupkyně, odpůrce, máte vy nějaké otázky? Ano, mám, prosím. Děkuji. Pane svědku, vy jste tady tvrdil, že jste v častějším kontaktu zde s paní navrhovatelkou. To nezapírám. Já se vás zeptám. Máte s ní poměr? Co jestli nemá? Moment, já to vysvětlím potom. Takhle, vy jste tady tvrdil, že paní navrhovatelka dostává fotografie, které posílá její manžel v noci a posílá je v noci díky časovému rozdílu, který je v Americe. Vy jste ty fotografie viděl. Takže se vás ptám, vy chodíte na kávu s paní navrhovatelkou v noci? Prosím vás. No normálně zabiju, on fakt zabiju. Prosím, klid. Vyřešíme to, ano? Znova se ptám. Ano. Jak to tedy je s těma fotografiemi, které přicházejí v noci? Tak to nejsou žádný čáry, máry. Jednoduše o jeden, dva dny, tři se uvidíme. Přesně, se vidíme se odpoledne, prosím tě. Odpoledne, čaj o páté. To bychom vám rádi věřili. Dcera mého mandanta uvedla, že jste u nich několikrát přespával. Jako kamarád na gauči, to se nesmí? Já padám, kamarád na gauči, jo. Jak to, že o tom nic nevím? Tak když si dáme víno, Jule, tak zůstane u nás. Jule, tě fakt vrátí to auto. Tak tam zůstane, ale je na gauči. Pane odpůrce, já vám teď neudělím pořádkovou pokutu, ale uděluji vám vážné pokárání. Opravdu naposledy, kroťte se. Ano, pane soudce, ale já bych snad měl vědět, že u nás v domě spí nějaký cizí chlap. Jak by se to mě líbilo, kdyby u nás prosím doma spala nějaká moje kamarádka, líbilo by se ti to? Že ty spíš s pěti hosteskama, prosím tě. Jo, spím, ale na hotelu a ne v pokoji. A já jsem spal v jednom baráku a taky v jiném pokoji. Tak jste si docela kvit, ne? Tyhle, drž hubu, nebo ti ji vyplesknu. Vážně, už mi... Ty vole, teď snad není možný tohle. Dobrá, postavte se. Už přestává všechno, pane odpůrce, takže vám uděluji třetí pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Posaďte se. Pokračujte, prosím. Vážený soud, já myslím, že je naprosto evidentní, kdo tady má problém s nevěrou. Je naprosto jasné, že to je tedy na straně paní navrhovatelky a zároveň dle slov jejich 14-leté dcery, která potvrdila, že zde pan svědek tam přespává. Děkuji, já nemám další otázky. Dobrá. Pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Soud pokračuje v jednání výslechem druhého svědka. Soud předvolává Uršulu Koukalovou. Dobrý den. Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání, paní svědkyně? No tak já jsem kamarádka tady Petra. Doprovázím ho na jeho tour a občas mu nosím věci, žetony a samozřejmě ho hlavně... Kamarádka další z jeho prosím. To se nebudu ty fříky nosit. Klid, prosím. Postavte se, prosím, paní navrhovatelko. Já vás varuji, pokud budete používat tato slova, dopadnete podobně jako pan odpůrce. Posaďte se. Omlouvám se. Paní svědkyně, vy tedy trávíte s panem odpůrcem hodně času. Můžete soudu říct si, jaký má vztah pan odpůrce k ženám? No, tak určitě žádný. Mluví celou dobu jenom o rodině a taky to pro rodinu dělá. Takže jste nikdy nebyla přítomna něčemu, co by mohlo se nazvat jaksi nevěrou z jeho strany? Ne, to rozhodně ne. Tak tady Petr je už skoro jako kolovrátek. On vždycky řekne, já to dělám hlavně pro svoji rodinu a vy mi v tom budete pomáhat. Poslouchej. Takhle s náma mluví. Dobrá. Paní svědkyně, my jsme vás povolali na žádost strany odpůrce, paní právní zástupkyně. Odpůrce, můžete klást svědkyni otázky. Tak, dobrý den. Já bych se vás chtěla zeptat, paní svědkyně, co dělají všichni soutěžící, když skončí soutěž? Myslím tím večer. Co se děje? Ano, tak když skončí soutěž, tak většinou zůstávají v kasínu,
tak odfrknou si, pijí tam bourbon s kockou, někdy si zahrají ano. třeba ruletu a samozřejmě někteří tedy odejdou s hosteskami z jiných týmů na pokoje, no bývá to tam ano, divoké, na pokoje, že? Drahoušku, drink, počkej, alkohol a mladý děvčátka, to se ti líbí, že jo? Mohla byste říci, co dělá zde pan odpůrce? Jistě, tak Petr má takový už svůj jako rituál. On vždycky po hře si dá s kockou říznutou sodou, rozloučí se s námi a jde na balkon si vychutnat svůj doutník ve svém krásném klobouku. No a pak jde s rodinou skypovat, pokud teda je na to vhodná denní doba. Ano. No a to těch telefonátů nebo jde spát, ale samozřejmě sám. Ano. Já bych chtěla říct si, vážený soude, že tedy nepopíráme, že to tam může být i divoké, ale důležité je, že zde můj mandant je vzorný manžel, otec rodiny, má své zásady a určité věci si dokáže odpustit. Děkuji, já nemám další otázky. No, paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte nějaké otázky na paní svědkyni? Ano, mám. Paní svědkyně, já to vemu v krátkosti. Spíte s panem odpůrcem? No rozhodně ne. Co pak jste neslyšela, že jsem to už řekla? Jo, vy myslíte tu pohádku, kterou jste nám tady řekla o hodném karbaníkovi, který si dá skleničku z kocké, pak si vykouří doutník a šupky hubky na pokoj, skypovat se svojí rodinou. No to bylo hezké. Akorát my všichni u soudu jsme tady už trochu velcí na pohádky, takže ještě jednou. Spíte s panem odpůrcem? Ne, jak jsem řekla, tak ne. A ne. Už mě nechte, prosím vás. Nevím, co hrozného vám dělám, ale ráda bych dále pokračovala ve výslechu. Vy tedy s odpůrcem nespíte, no to je zajímavé, protože já tady v účetnictví vašeho výletu jsou totiž vedené veškeré účtenky za pokoje, včetně jména toho, kdo kde bydlí. No, zlatá elektronická evidence tržeb v USA. A zvláštní je, že pouze u vašeho jména je vždy shodné číslo pokoje jako u pana odpůrce. No a teď to vysvětli. Tak já nevím, asi nějaká chyba programu nebo nějaký software spíš, špatný. Já nevím, jak to mám vědět. Tomu teda vůbec nerozumím. Já taky ne. No tak ono zase není tak složité to pochopit. Já chápu, že na práci hostesky evidentně nepotřebujete 3 vysoké školy. Ale na tohle stačí škola základní, tak si to řekněme ještě jednou, ano? Vy spíte na pokoji číslo 4, pan odpůrce spí na pokoji číslo 4 a přesto nám tvrdí, že na pokoji vždy odchází sám. No tak kde v tom případě spíte vy? V hotelovém lobby nebo někde na stole nebo na recepci? Tak já Petře, spím... kde spíš, ti říkám? Já spím na 4, kde bych asi spal slyšíš to. Krápeční na pokoji prostě, prosím přijďte spolu. Nějaká chyba administrativní, no. Já spím vždycky na svém pokoji. Jo. Vy spíte na svém pokoji, ale tak ještě jednou, jo? Váš pokoj má číslo 4, pokoj pana odpůrce má číslo 4. Já tě zabiju, ty d***in. Promiň, Petře, já už za sebe tady nebudu dělat krávu. No, tak spolu máme poměr, no. Tak... Pane bože, ty jsi debilka. Vy si vážně podejte do sebe, jste úplně stejný. No tak když je to teda takhle, tak Adriana, já to taky řeknu. My se taky spolu spíme. Ty hajzle! Co? Okamžitě se vrátě na místo! Vrátě se na místo! Co ty děláš? Ty nechto! Ty to pane odpůrce! Nevím! Vraťte se okamžitě na místo. Vy se vraťte také na místo, paní navrhovatel. To není možný tohleto. Zůstaňte stát i vy. Já vás můžu obvinit z pohrdání soudem a nechat vás... Postavte se. A mohu vás nechat vyvést. Takže se laskavě uklidněte a chovejte se jako dospělí lidé. Ano? Pane soudce, můžu? Já souhlasím s rozvodem. Když jsme si tak krásně teďko tady vyložili karty, tak nemá cenu, abych se nějak přetvařoval. Víš co, a to tvoje auto si strč do p***, to si radši půjčím o nikoho peníze, aby ti to mohla vrátit. Takže, paní navrhovatelko, uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Je vám to jasné? Ano, omlouvám se. Máte ještě nějaké otázky? Já myslím, že po tomhle incidentu není potřeba více otázek. Děkuji. Dobrá, posaďte se, vy paní svědkyně, také váš výslech skončil. Dávám nyní prostor právní zástupkyni
navrhovatelky, aby přednesla závěrečný návrh. Vážený soude, navrhovatelka trvá na svém návrhu k rozvodu manželství ze zjevných a podložených důvodů. Děkujeme. Paní právní zástupkyně, odpůrce, předneste váš návrh. Můj mandant se v průběhu jednání rozhodl svůj protinávrh vzít zpět a s rozvodem manželství také souhlasí. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy na svém návrhu nadále trváte? Ano, také trvám a chci se rozvést. Dobrá, posaďte se. Pane odpůrce, postavte se. Vy tedy s návrhem souhlasíte? Ano, souhlasím. S touhle vypočítavou ženskou už nechci mít nikdy nic společného. Děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. Vyslechněte rozsudek soudu jménem České republiky. Ve věci navrhovatelky Adriany Lahodové, dříve Chlumské, proti odpůrci Petru Lahodovi, soud rozhodl následovně. Obě strany s návrhem v průběhu jednání souhlasily, soud manželství rozvádí. Soud schvaluje dohodu rodičů o úpravě péče a výživy k nezletilé pro dobu po rozvodu jejich manželství, a to tak, že svěřuje nezletilou Adrianu Lahodovou do střídavé péče obou rodičů. V případě majetkového vyrovnání soud rozhodl, že se veškerý majetek rozdělí na půl, a to i předmětné vozidlo, které požadoval pan odpůrce zpět. Paní navrhovatelka je tedy povinna v tomto ohledu vyplatit panu odpůrci 400 000 korun, po případě se mohou dohodnout jinak. Soud skončil, můžete odejít. O ženský fakt nemá cenu vůbec bojovat. To jsou bytosti, který chlap absolutně nemůže pochopit. Já jsem jí dával první, poslední, zasypal jsem jí penězma. Ale k čemu to bylo? Ale ať si jde. Ale já nebudu žádný rytíř na bílém koni. Prostě mi všechno vrátí do koruny. Petr tady předvedl strašný divadílko. Ve Vegas mu snad vymyli mozek. Radši si ty peníze na to auto půjčím, abych to tomu hrubiánovi vrátila. Sice mě to trošku štve, ty peníze, ale radši mu je vrátím. Petr Lahoda se v důsledku rozvodu se svou manželkou výrazně zhoršil v pokru a jeho výsledky i výdělky spadly dolů. Na základě toho začal hodně pít a má prý i problémy s měkkými drogami. Svou dceru už nevídá, dohodl se s její matkou, že jí bude vychovávat bez jeho zásahu a on bude jen platit alimenty. Adriana se nakonec nedala dohromady s Davidem Hrnčířem. Ukázalo se, že je to špatný chlap, který má rád jak ženy, tak muže a všechny je využívá. Nejlépe dopadla Uršula, která si nakonec v Texasu našla bohatého ropného magnáta a má se jako královna.